Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás společně vítáme u epizody číslo 10, ale v Security Castu. A začneme s právou o jedné z největších hrozeb, kterou v současnosti v rámci IT bezpečnosti máme. Je to ransomware. Ale nebudeme hovořit o tom klasickém ransomwareu, respektive o tom, jakým způsobem se většinou šíří a jak šifruje data. Podíváme se na takovou trošičku netypickou techniku, kterou využívají autoři jednoho nového ransomwareu. Tradičně v momentě, kdy se šíří ransomware, dělá to podobně jako například ransomware Deja Vu, známý také jako Stop. Jinými slovy, pokud necílí na korporace, není to ransomware, který by se implantoval manuálně, tak se šíří třeba jako nějaký krek k určitému programu, nebo se může šířit formou drive-by downloadů z určitých škodlivých stránek. Ransomware, který zmíníme dnes, ale funguje trošičku jinak a má velmi silnou vazbu právě na ten ransomware Dejavu nebo Stop. Ransomware, který stojí za zmínku, byl pojmenovaný Zorab a je specifický tím, že jeho autoři jej vydávají za dekryptor pro ransomware Dejavu. Jedná se o, řekněme, takový klasický souborový ransomware. Jinými slovy, v momentě, kdyby oběť Deja stáhla tenhle ten druhý ransomware v domnění, že se jedná o legitimní dekryptor a pokusila se dešifrovat s ním ta postižená data, k čemu dojde, ta data se ve skutečnosti podruhé zašifrují. Jinými slovy, útočníci se pokouší opětovně šifrovat již zašifrovaná data. Je otázkou, nakolik může být tahle ta technika efektivní z pohledu vynucení nějaké platby od oběti. Otázka, jestli si to potom oběť nerozmyslí, když už byla ta data jednou zašifrovaná, platit dvojnásobné výkupné dvěma různým skupinám. Nicméně jedná se o bezpochyby zajímavou techniku, kterou útočníci použili. Co může ransomwareu Zorap, respektive jeho autorům trošičku nahrávat, je skutečnost, že ransomware Stop, pro který se ten náš ransomware tváří jako dekryptor, je mezi nejrozšířenějšími, pokud jde o ransomware cílícími na koncové stanice, na koncové uživatele, čili ten nepoužívaný při cílených útosích pro zajímavost, jedná se o ransomware, který je zdaleka nejnahrávanější na stránky na službu ID ransomware, která umožňuje identifikovat, jakým ransomwarem byla oběť postižená. Když se podíváme na data z loňského roku, Měli jsme tu okolo 160 různých variant toho ransomwareu stop a postižených potvrzených okolo 116 tisíc, nepotvrzených, ale domělých okolo 400 tisíc. Takže rozhodně autoři toho nového ransomwareu, který se tváří jako dekryptor, mají poměrně citelné pole potenciálních zájemců o svůj produkt. Pokud by vás tedy postihl, nedej bože, ransomware stop, dej rozhodně buďte opatrní, jaký používáte dekryptor. Protože historicky byl skutečně jeden dekryptor pro Výše zmíněný ransomware publikovaný. Byl publikovaný společností Emisoft. Doporučení, které z toho plyne, pokud byste někdy byli postiženi nějakým ransomwarem, rozhodně používejte pouze dekryptory, které pochází od důvěryhodných organizací. Kromě aktuálních ransomwareových hrozeb vás čas od času upozorníme i na aktuální phishingové kampaně. Tentokrát se jedná o phishingovou kampaň, která cílí na uživatele Office 365, kteří využívají tento nástroj hlavně v zaměstnání. Utočníci posílají e-mail s oznámením, které se tváří, jako by bylo od IT podpory společnosti příjemce, přičemž e-mailová adresa odesílatele se vydává za doménu příslušných cílových organizací a skupin. Uvedený odkaz v e-mailu údajně směřuje na novou konfiguraci VPN pro domácí přístup. Ve ale směřuje na falešné webové stránky Office 365 pod kontrolou útočníků, s cílem samozřejmě získat vaše přihlašovací údaje do Office 365. Buďte tedy před touto kampaní na pozoru, phishing s námi byl, je a bude. A pokud byste se chtěli dozvědět něco nového e, o phishingu, už jsme to několikrát zmiňovali, kolega Janko Přiva vytvořil zajímavé video k tomuto tématu. Stejně jako v tomhle případě i mnoho jiných phishingů vede k pokusu o získání uživatelských přihlašovacích údajů, přihlašovacích men a hesel, co může pomoci uživatelům trošičku lépe se vypořádat s podobnými phishingovými útoky, může být samozřejmě vedle rozumného školení i používání odpovídajících password managerů, které mají uložené pro konkrétní přístupové stránky Nějaké přihlašovací údaje. Samozřejmě, nějaké heslovníky jsou implementované i v podstatě ve všech prohlížečích, které se dnes používají. Ty nicméně nebývají až tak bezpečné. Vědomi si toho jsou i tvůrci jednotlivých prohlížečů. Krásně to dokazuje aktivita Mozily, vývojářů Firefox. Prohlížeče, kteří v posledním Nightly Buildu publikovaném 1. června, je to Nightly Build 79, přidali zajímavou funkcionalitu, umožňující exportovat hromadně všechna hesla uložená v Password Manageru, který je integrovaný přímo do Firefoxu. Jinými slovy, pokud používáte nebo někdo z vašich kolegů používá, ten heslovník, ten password manager, který je implementovaný přímo ve Firefoxu a chtěli byste ta hesla přenést do nějakého bezpečnějšího password manageru, máte jedinečnou možnost po aplikaci toho updateu, který to umožní. Jak jsem říkal, zatím to byl nightly build, ale do budoucna počítá se s tím, že se to promítne i do normálních verzí Firefoxu. Takže bude možnost vyexportovat všechna ta hesla ve formátu CSV a následně je hromadně nahrát do nějakého rozumnějšího úložení které bude bezpečnější. Hesla samozřejmě nemusí unikat jen z phishingových kampaní nebo z password manažerů. Nejen s unikem hesel má problém společnost ZEE, konkrétně jí streamingová služba ZEE5. Te totiž unikla masivní databáze o velikosti 150 GB. ZEE5 je indická streamingová služba s více než 150 miliony uživateli celosvětově. Spadá do konglomerátu SL Group, společnosti, která vlastní kanály zpravodajských médií, a televizních kanálů v Indii. Útočníci, kteří používají pseudonym jako je John Wick nebo Korean Hacker, tvrdí, že narušili systémy indického videogiganta ZEE5 a vyhrožují, že databázy prodají na černém trhu. Mezi ty odcizené údaje patří nedávné transakce, jak už jsem zmiňoval, hesla, e-maily, mobilní čísla, soukromé zprávy a tak dále. Není to první incident, který tato služba zaznamenala tento rok. Začátkem tohoto roku totiž unikla společnosti data přibližně 1000 premium účtu, jelikož se tenkrát jednalo o útok pomocí umístění škodlivé reklamy na webu ZEE5. Dokázala na to společnost docela rychle reagovat, ale postižené uživatele nijak neinformovala. Nevíme tedy, zda to má v plánu i v tomto případě. V Indii je totiž návrh zákona o ochraně osobních údajů z roku 2019 stále předmětem analýz a není plně legislativně upraven. Nedostatek těchto právních předpisů o ochraně osobních údajů a zákonů o soukromí celkově v Indii může velmi dobře umožnit velkým společnostem, aby uniky dat neohlašovaly a nebude jim za to hrozit žádný postih. Nakonec této zprávy přidám vyjádření samotné ZEE5. Zkoumáme to dále. Také jsme si vědomi skutečnosti, že sektor OTT v posledních několika letech a zájem o něj masivně stoupil a také zájem útočníků. Zejména po propuknutí viru COVID-19 se útoky cílené k odcizení databází uživatelů neustále zvyšují. Útoky vedoucí ke krádežím dat se samozřejmě nemusí omezovat jenom na uživatelská data. To hezky ukazuje kampaň, kterou zachytila společnost Kaspersky a o níž nám publikovala data v průběhu minulého týdne. Ta kampaň se týká čínského nebo domělého čínského APT aktéra, známého jako Goblin Panda. Tenhle ten čínský aktér je v hledáčku bezpečnostních organizací už nějakou dobu a teď se v souvislosti s ním objevila zajímavá zpráva týkající se jednoho relativně sofistikovaného malvéru, který má tenhle ten aktér využívat při cílených útocích. Ten škodlivý kód, který Goblin Panda nebo Cycle Deck, jak je ta APT skupina také známá, používá, se jmenuje USB Culprit. A jak už název napovídá, Umožňuje určitým způsobem interagovat s USB zařízeními. Konkrétně je to malware, který se sám dokáže selektivně kopírovat na USB zařízení, na vložené flash disky a následně dokáže skákat na zařízení, do kterých je ten flash disk vložený. Ale tím jeho aktivita nekončí. Kaspersky se domnívá, že. Tenhle ten škodlivý kód má sloužit k útokům na tzv. AirGap systémy, čili systémy, které nejsou připojeny k počítačové síti. Je to z toho důvodu, že ten výše zmíněný malware v momentě, kdy infikuje určitý stroj, umožňuje potom relativně skrytým způsobem kopírovat data z toho stroje na vložené USB disky. A to takovým způsobem, že by si toho uživatel zřejmě neměl všimnout. Lze tedy předpokládat, že tenhle ten malware měl skutečně sloužit k exfiltraci citlivých dat ze systému, k nímž se útočníci nemohli dostat, zejména ne s pomocí sítě a pomocí USB-ček, jenom prostřednictvím nějakých třetích osob. No a když jsme u sofistikovaného škodlivého kódu, rozloučíme se s vámi dnes zmínkou o jednom kódu, který si to označení sofistikovaný rozhodně nezaslouží, respektive částečně. Jedná se o exploit pro zranitelnost CVE 2020 0976. Ta zranitelnost je taky známá jako SMB Ghost a můžete si vzpomenout, že už jsme ji v jednom z předchozích Security Castů zmiňovali. Jedná se o zranitelnost primárně ve Windows 10, která umožňuje přes SMB verze 3, což je aktuální verze, provádět útoky, které v extrémním případě mohou vést i k Remote Code Execution ke spuštění vzdáleného kódu. Přestože Microsoft tuhle zranitelnost v březnu publikoval a zalepil, útočníci ji začali v podstatě okamžitě využívat, protože spousta organizací záplaty neaplikuje okamžitě. Nicméně ty útoky nevedly k remote code execution, ke spuštění vzdáleného kódu, protože exploit pro tohle to ještě nebyl publikovaný. Jediné, co mohli útočníci dělat s těmi exploity, které byly doteď k dispozici, bylo buď Používat je pro lokální eskalaci privilegií nebo pro vzdálené dos útoky. protože skrz tu zranitelnost je možné protější systém poměrně efektivně schodit, způsobit zobrazení té tzv. blue screen of death. Průběhu minulého týdne byl, jak už jsme zmínili, publikovaný tedy konečně exploit, který může vést na remote code execution. Respektive, ne vždy tak jako ty předchozí exploity, i tenhle ten, který má být primárně ukázkový a má sloužit ke vzdělávání, může vést taky velmi snadno ke schození systému. Objevily se zprávy o tom, že na některých jazykových verzích Windows velmi často vede spíše ke schození systému, než k získání schopnosti spustit na něm vzdálený kód. Nicméně, ať už bude ten výsledek jakýkoliv, Doporučení pro vás, dámy a pánové, pokud máte ve své infrastruktuře, zvlášť v té, která je dostupná z externí sítě, z internetu, nějaký systém, který by mohl být potenciálně zranitelný a ještě není záplatovaný, učiňte tak okamžitě, protože je vysoce pravděpodobné, že útočníci začnou tenhle ten exploit, možná s drobnými úpravami, které z něj učiní něco efektivnějšího, využívat ve velmi blízké době. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se s vámi uvidíme a uslyšíme příště. Krásný vstup do nového týdne. Naslyšenou.